Severočeská vědecká knihovna v Ústí nad Labem se zapojila do dalšího mezinárodního projektu a letos poprvé oslavila svátek zdravého vaření Food Revolution Day. Záštitu nad akcí převzal známý britský kuchař Jamie Oliver a pravidelně probíhá ve školách a školkách po celém světě. Je to kampaň, která propaguje zdravé stravování dětí. Každý se může přidat, jak chce. My jsme to tady pojali jako takový venkovní piknik. Máme tady kuchařku z Dua 2 v kuchyni, která si s dětmi připravuje zdravou svačinku. Z Cepíku slečny paní jsou tady se svými limonádami, takže se děti vyrábějí vlastní limonádu z borůvek nebo z citrusů. Máme tady nějaké soutěže, čeká nás divadlo Velká mrkvová záhada. Je nutné říci, že jsme dostali od hlavního organizátora školy vaření Chef Parade 4 krabice zdravých potravin, které jsme tady dětem rozdali. Šlo o sušené ovoce, různé krekry a podobně. Takže to všechno už se tady snědlo, už tam skoro nic není. Kdo nevěřil, že sladkým limonádám a uměle dochucovaným nápojům odzvonilo, byl na pikniku Severočeské knihovny příjemně překvapen díky Centru podpory zdraví. Tenhle ten rok vlastně jsme vzali stanoviště, kterým jdeme do škol, a je to výroba domácí limonády, kde děti poznají, že ne každá limonáda musí být jenom plná cukra, ale když je z ovoce skutečně udělaná, takže je dobrá, dětem to velice chutná. Tak děláme jednu borůvkovou, který si teda sami děti vyrábějí, jsou to borůvky, bezový sirup a citron, a druhou děláme jenom z citrusů, pomeranče a citrony a dolejt obyčejnou vodou. Zdravému životnímu stylu se bude Severočeská vědecká knihovna věnovat i nadále. Už 22. června si zde můžete vyslechnout přednášku o přírodní medicíně. Už třetí přednášku o době lucemburské si mohli zájemci před několika dny vyslechnout v muzeu města Ústí nad Labem. Přednášela Eliška Wiesnerová. Mimo jiné přítomné seznámila s výsledky archeologických výzkumů, který bylo ve městě v poslední době provedeno hned několik. I díky nim je nyní známo, že lidé v době lucemburské holdovali česneku a cibuli a nedali dopustit na jahody a maliny. V posledních letech proběhlo v Ústí nad Labem hodně velkoplošných záchranných výzkumů, které předcházely stavbám obchodních center. Jednak to byl třeba Palác Zdár na Mírovém náměstí nebo obchodní centrum Fórum. A tam jsme zachytili několik městských parcel, které obsahovaly i studny anebo jímky. Každá parcela musela být vybavena studnou, aby měla přístup k vodě, a pokud došlo ke znehodnocení té vody, tak mohla ta studna začít sloužit jako jímka. A to jednak jako jímka odpadní, kam byly házeny už vysloužilé předměty, ale zároveň také jako jímka fekální. No a v těch jímkách, které se postupem času zaplnily a uzavřely, vzniklo dobré mikroklima, aby tam byly dochovány předměty i z organických materiálů, například sklo, dřevěné nádobí, kousky bot a podobně. Ve výplní těch studen, kromě právě třeba těch hrnců a skleněných číší, se nacházejí i drobné pozůstatky, pecky, semínka po tom, co naši předci konzumovali a pěstovali, a i různé zárodky toho, čím naši předci trpěli. Hojně navštěvovaný cyklus přednášek o době lucemburské bude v muzeu města Ústí nad Labem zdárně pokračovat. Příští povídání je naplánováno na 22. června od 17 hodin. Bude to už čtvrtá přednáška cyklu Doba lucemburská, a námět této přednášky je již stanoven. Bude se přednáška jmenovat Lucemburkové a múzy, a někteří Lucemburkové budou představeni jako autoři, jako mecenáši a jako, dá se říci, oběti soudobých kronikářů. Více informací se zájemci včas dozví na www.muzeumustí.cz. Lidické náměstí v Ústí nad Labem se zcela zaplnilo dětmi z mateřských škol. Důvodem byla každoroční a velmi oblíbená soutěž Plamínek, kterou organizuje sbor dobrovolných hasičů Boštěšice. Letos se akce zúčastnilo 14 mateřinek. Je to akce pro mateřské školky a je to prostě každoroční tradiční akce, kde máme obrovský zájem mateřských školek, kde se sejdou, plní hasičské disciplíny a hlavně tráví svůj volný čas té školky s hasičema, což je to nejhezčí asi. Letos se nám podařilo díky magistrátu, že magistrát města Ústí nad Labem na to přispěl hezkou částkou, a díky tomu jsme mohli nakoupit i hezký ceny pro ty děti. Potenciální budoucí hasiči a hasičky museli splnit hned 3 disciplíny. U všech se pořádně zapotili. Máme tady štafetu, to je
dělají lavičku, rozdělovač, kozičku, nakonec mají rozdělovač, tam a s tím proudničkou běžej do cíle. To je jako štafeta, pak tu máme útok, tomu říkáme, to je běží velitel, oběhne metu, postaví plechovky a další dva to přeskočej a stříkají žberovkou na ty plechovky. A tím je jako konec, jak plechovky spadnou, je konec. Pak máme ještě tamhle vzadu, tomu se říká kuželník, tam je 9 kuželek a všech 6 dětí hází hadicí 5metrovou a kolik kdo schodí kuželek. Tím to vlastně se skončí, no a sečítají se body dohromady. Soutěž Plamínek by se nemohla uskutečnit bez vydatné podpory městského obvodu Ústí nad Labem město. Malé hasiče přijel podpořit i místostarosta Karel Karika. To je naprosto úžasná, líbí se mi strašně moc, počasí nám vyšlo a jsem velice rád, že vlastně to pořádají naši hasiči z Boštětic, který tu mají také své děti a je to naprosto úžasná akce. V doposlední chvíle na pínavém hasičském klání nakonec zvítězila mateřská škola Vinařská. Gratuluju, dáme slečně, Plišárka, dáme slečně. Já bych se chtěl být hasičem. Letošní autosalon na zahradě Čech se vydařil. I přes nepříznivou předpověď se nakonec počasí umoudřilo a akce proběhla ve velmi příznivé atmosféře. Proběhlý autosalon byl velmi úspěšný, jak z pohledu vystavovatelů, tak z pohledu návštěvníků. Podařilo se nám sem dostat nového vystavovatele se značkou Audi a podařilo se nám navýšit návštěvnost a zároveň ti návštěvníci mohli zhlédnout speciální novinky, které třeba v tu chvíli konání autosalonu ještě nebyly v prodeji. A to například byl Volkswagen Tiguan nebo specialita Volkswagen XL 1 a prohlédnout si zde mohli třeba i Audi R8. S vystavovatelema je to takové složité. Ono jich tu není tolik, protože každý autosalon jakoby prodává několik značek a my nabízíme exkluzivitu v rámci té značky. Takže prodejců tu bylo cirka 70, návštěvníků přesáhli jsme číslo 15 000. K vidění byla také profesionální hasičská technika, včetně ukázek záchranných prací. Technický klub mládeže Domu dětí a mládeže Rozmarín Litoměřice, který je platformou zájmového a školního technického vzdělávání, opanoval celý pavilon S. Ukazujeme hlavně průřez vlastně naší činnosti, to znamená všech těch sekcí, které máme, od modelářů počínaje přes robotiky, vlastně dílnu, prostě všechny ty sekce a představujeme vlastně jejich práce a ukazujeme lidem, co by mohli jejich děti dělat. RC modely různých sportovních prostředků bylo možné se vyzkoušet v pavilonu D, modely závodních vozů Czech Drift Series se pyšnily v pavilonu C a nechyběla ani vojenská technika a řada dalších dopravních zajímavostí. Každý den navíc probíhaly speciální programy. Každý den před správní budovou probíhal speciální program, první den patřil tuningářům a druhý den tu byla speciální Monte Carlo roadshow pod hlavičkou Škodovky a v neděli tu byl Volkswagen roadshow se srazem Volkswagen klubu. A zároveň nechyběl tradiční 33. mezinárodní sraz historických vozidel a v neděli i přes silnou nepřízeň počasí přijeli motorkáři, aby uskutečnili spanilou jízdu. Celý výstavní program autosalonu ještě doplnilo kulturní dění na estrádě, kde zaspíval divokej Bill Revival, Olga Lounová nebo kapela No Headache či Rolex Music KLM. Další akce začíná na litoměřickém výstavišti už příští sobotu a potěší zejména milovníky čtyřnohých přátel. Tak tento víkend nás čeká mezinárodní výstava psů, na kterou bych chtěla pozvat všechny návštěvníky. Letos je přihlášený rekordní počet výstavních pejsků, takže se bude určitě na co koukat. Technické služby města Litoměřice zdárně pokračují v obnově techniky. K nové vysokozdvižné plošině teď přibyl stroj na opravu silnic. Je to stroj Vitgen. Vyšel z výběrového řízení, které pořádalo město někdy už v koncem ledna, začátkem února. Stroj vyšel celkově přes něco málo přes 4 miliony korun.
A je určen k opravě komunikací ve městě. Ten stroj je velký, dá se použít jenom v některých komunikacích. Budou se frézovat celé 60 cm pruhy a pokládka finisherem nových vrstev bude taky jenom v těch. Není určen k tomu, aby se s tím dělali celý nový ulice. Je to pouze pro opravu komunikací. Ten stroj jede rychlostí poměrně velkou, takže dokáže vyfrézovat 20 metrů za minutu, jo, pokud to nebude nějaká příšerně velká hloubka. Stroj je samostatný a nezaskočí ho ani kanálová výpust, kolem které se dokáže otočit. Stroj přijede, přiveze se na podvalníku speciálně vyrobeným, stál něco kolem 750 000. Do ulice tam se složí, stroj jede sám, před ním stojí valník nebo auto s kontejnérem nebo s jinou korbou, do kterého potom ten frézovaný asfalt padá. Je tam 60 cm buben, který frézuje až do hloubky 30 cm, je stavitelný, frézuje starý asfaltový povrch, rozbitý povrch. Asfaltová směs, která se vyfrézuje, se potom zpracovává v zařízení, kde se znova rozpouští a používá se právě na koberec na vrchní. V nejbližších dnech do vozového parku technických služeb města přibude ještě recyklátor vyfrézované asfaltové směsi. Vysílání můžete sledovat také díky firmě KIS Plus Litoměřice, prodej a servis zahradní techniky, motocyklů a skútrů. Máte výtvarný talent a nevíte kam na školu? Pak čekáme jenom na vás. Středoškolský studijní obor grafický design obalů právě teď na střední škole a mateřské škole Litoměřice. Více na ssamsltm.cz. Halo, halo, stavaři, řemeslníci, zahradníci, kutilové. Že Tomas je tu pro vás. Potřebujete půjčit příkopový válec, pěch, topidlo, centrálu, kompresor, pilu, křoviňák či jiný stroj? Chcete si koupit stavební stroj, vapku, vrátek, frézu, sekačku, svářečku, vrták, diamant, pěnu či jiné nářadí? Zavezeme, opravíme. Že Tomas, tým Že Tomas je tu pro vás. Rádi vás uvidíme v Litoměřicích na Lodním náměstí 7. www.jetomas.cz. Vydání zpravodajského měsíčníku Litoměřicko 24 můžete číst také díky těmto sponzorům. Děkujeme, že podporujete regionální zpravodajství. Hrad Litoměřice je multifunkčním prostorem, ve kterém se historické potkává s moderním. V nejvyšším patře budovy se nachází expozice českého vinařství, kde lze vína také ochutnat. Hrad disponuje okouzlujícím moderně vybaveným konferenčním sálem, který pojme až 180 osob. Ve sklepních prostorách nechybí stylová degustační místnost, navazující na archiv vín. Hrad Litoměřice to je místo konání mnoha kulturních akcí a báječných setkání nejen při sklence výtečného regionálního vína. Památník Terezín, to je malá pevnost, muzeum, ghetta a magdeburská kasárna, krematorium, kolumbárium, obřadní místnosti a ústřední márnice, modlitebna z doby terezínského ghetta a replika mansardy, které tvoří unikátní památku obětí rasové a politické perzekuce v letech nacistické okupace. Prohlídky, výstavy, dokumentární filmy, koncerty, semináře, výzkumná a vzdělávací činnost a mnoho dalšího. Památník Terezín, historie, která nesmí být zapomenutá. Optika Klingr, jediná optika v Litoměřicích s bezbariérovým přístupem. Dioptrické i nedioptrické a sluneční brýle, brýlové čočky, obroučky a příslušenství. Odborné poradenství, 23 let zkušeností, profesionální měření zraku při nákupu brýlí zdarma. www.optikaklingr.cz. LTNET.cz nabízí základní služby připojení k internetu, televizi a telefonování domácnostem a malým firmám. Zároveň profesionální služby v oblasti výstavby a propojování sítí určené náročnějším zákazníkům. LTNET.cz Internet Provider.
Druhý ročník festivalu Barevný region přivedl na Lidické náměstí v Ústí nad Labem zástupce 8 různých národnostních menšin, které v kraji žijí. Návštěvníkům představovali národní zvyky, svůj jazyk, kulturu i typická jídla. Mezi členy maďarské komunity chystal guláš i Zoltán Konta. Ten se z maďarské Taty přestěhoval v roce 1971 do Drážďan. Do Ústeckého kraje ale jezdí pravidelně. Táhnou mě sem tyhle akce. Máme je samozřejmě i v Drážďanech, ale tady je to mnohem větší a lépe organizované. Georgij Angelov, který s dcerou chystal typické bulharské jídlo, žije v Čechách teprve krátce. V první polovině roku jsem přijel do Prahy kvůli práci. Barevný region má za úkol seznamovat s typickými rysy jednotlivých národnostních menšin a ukázat české většině míru integrace i vzhledem k současné migrační vlně, která prochází Evropou. Nevidím nějaký velký důvod, že bychom nemohli některé národnostní menšiny dál zabydlet. Když budou respektovat naše právo, naše zákony, tak není problém. Kulturní program moderoval Richard Samko a právě zpěv a tanec je dobrým pojítkem k vzájemnému poznávání. Když se zástupci národnostních menšiny v té kulturní oblasti představí, že to je pěkné, no a nakonec ve stánkách můžou i lidé ochutnat řadu specialit. Druhý ročník festivalu Barevný region navštívila i konzulka Galia Dimitrova z velvyslanectví Bulharské republiky a také zástupci velvyslanectví Vietnamské socialistické republiky. Park Václava Havla v Litoměřicích ožil další kulturní akcí. Tentokrát se zde uskutečnil Den rodiny. Společně s partnery ho připravila skupina komunitního plánování pro rodinu, děti a mládež. Celodenní pestrý program plný workshopů, soutěží a pohybových aktivit zajistili příspěvkové organizace města, které se tak dětem i rodičům postarali o nezapomenutelně strávený čas. Všechny naše organizace se spojily dohromady a už od rána jsme začali o takovém zdravém jídle, zdravá strava, všechno to tady tou tematikou, takže jsme tady měli pohádku o dobrém jídle, dále potom je tady zdravé cvičení pro malé děti, od batolat až po větší děti, mohou si tady všechno možné vyzkoušet, různé aktivity. Je tady malování mandal, malování na obličej, takže jsou tu různé soutěžní úkoly. Úžasná byla od 10:30 přehlídka skupiny Uners, to jsou jednokolky, a bylo takové představení, co všechno mohou tyto na těchto jednokolech, nebo jak to říct, předvést, takže to bylo úžasné. Kdo si netroufne na jednokolku, tak jsou tady koloběžky, které nabízí dětský dům Rozmarín. A byly tady závody i mezi dětmi, závody dětí a rodiče, takže myslím si, že se tady vyřádí děti i dospělí. Teď nás ještě čeká dále žonglování, které můžou také svoje schopnosti vyzkoušet děti i dospělí. Bude tady divadelní workshop s Lenkou Pařízkovou a kdyby náhodou začalo pršet nebo kdo by měl chuť, může se jít podívat do hvězdárny ke Sváťovi a prohlídnout si jeho loutky. Hrajeme na jednokolkách hokej, nehrajeme to jen tak jako amatérsky, ale jsme i v německé lize. Myslím si, když to bude všechno dobře, že nakonec Německo porazíme. Je tam asi 75 týmů, český týmy jsou dva, takže budeme se snažit, aby jsme Litoměřicům neudělali ostudu. Tomu, že se celá akce nesla v duchu zdravého životního stylu a pohybu, se přizpůsobilo i pražské divadlo Vocať Pocať, které na Dnu rodiny vystupovalo několik desítek minut po zahájení. Přivezli jsme sem pohádku, na tuto krásnou akci jsme přivezli pohádku o dobrém jídle a neb. Když dobře baštíš. Protože titulní píseň je. Když dobře baštíš, tak máš dobrý trávení. A je to pohádka o tom, jak dva bráchové, dvojčata, jedí. Jeden jí dobře. A jeden jí špatně. Ale to už bych dál neprozrazovala. No, ale můžeme říct, že minimálně ho z toho pěkně bolí břicho a nevyhrává žádný soutěže, žádný závody a jeho pan žaludek je z toho dost nervózní. Zájem byl také o divadelní workshop s pohádkou o chlapci, který se stal kredencí. Poučný příběh si na Den rodiny připravilo Litoměřické mladivadlo, které nyní s celou základní uměleckou školou připravuje jednu z největších akcí letošního roku.
tak nejenom na divadlo, ale i vlastně celý literárně dramatický obor v základní umělecké škole. Chystáme takovou velkou akci na 17. června, jmenuje se divadelní piknik a celé odpoledne až do večera bude na zahradě Zušky a v našem divadle Minimax takový divadelní minifestival. Den rodiny proběhl v rámci třetího ročníku kampaně Místa v Litoměřicích přátelská rodinám. Informační kampaň Trávníky bez nástrah, která je zaměřená na majitele psů, proběhla 19. května po celých Lovosicích. Městská policie obcházela parky a prostranství, kam chodí majitelé psů venčit své domácí mazlíčky. Strážníci se s pejskaři bavili o nařízeních, veřejných vyhláškách města a také o zodpovědném přístupu a veřejném pořádku. Pro pejsky byly připraveny dobroty a pro jejich majitele sáčky na exkrementy, které je možné nalézt po celém městě u speciálních košů. Co na kampaň města říkají sami obyvatelé Lovosic, jsme zjišťovali v malé anketě. No měli by si, kvůli dětem, že jo, já to nemám ráda, když prostě po sobě neuklízají. To ano, to určitě, protože tady to nemám rád, když člověk šlápne na to na hovínko a pak člověk je úplně nervózní a pak právě no, aby si to člověk uklízel po svých pejskách, ano. Každý chce miláčka, tak ať si to uklidí. Mě vnuk spadnul na to. Celý záda měl špinavý, brečel. Bál se, že bude být. Zbyla bych nejradši toho, kdo to neuklidil. No tak já to vidím. Ještě večer jdou ke 12. hodině a jenom vyběhnou z baráku. Ona snad stojí v noční košili a nechá to psa udělat a zase jdou domů. Určitě, já mám sám malýho psa. A jako sbírám pravidelně, no. No to pokládám za samozřejmé, že si páni políjdejí svoje miláčky a budou si po nich uklízet na veřejném prostranství. V Terezínském kulturním domě proběhl další ročník festivalu Okouzlení klavírem. Neformální hudební akce, při níž své umění představují široké veřejnosti mladí klavíristé z uměleckých základních škol, vznikla před 5 lety v Lounech a postupně se rozrostla do podoby festivalu. Letos se jí zúčastnili desítky žáků z 11 základních uměleckých škol z celého Ústeckého kraje. Smyslem festivalu, protože je nesoutěžní, je dát možnost dětem konfrontovat své umění se žákama z jiných škol, aniž by tam bylo přítomno napětí, které je obvykle u klavírních soutěží. A dneska to vidíme. Ty děti hrají krásně, nádherné umělecké výkony, aniž by byly v nějakém přílišném napětí. Takže jsem rád, že ta myšlenka opravdu funguje tak, jak má. A ten zájem byl enormní. Původní kapacita festivalu byla 70 dětí a nakonec se nám přihlásilo přes 90, my jsme to museli dokonce stopnout a dneska se zúčastní 93 dětí. Je to opravdu velký úspěch. Zázemí pro koncerty poskytl Dům kultury Terezín. Hlavním pořadatelem je ovšem základní umělecká škola Litoměřice. Jak se opět ukázalo, spolupráce obou sousedících měst může fungovat skvěle. V kulturním domě Terezínském je vynikající nástroj. Řekla bych, že v našem okrese je jeden z nejlepších. A proč by si teda ti šikovní klavíristé nezahráli na špičkový nástroj? Nehledě na to, že jsme mohli připravit akci ve spolupráci s městem Terezín, který nám byl nakloněn a vytvořil nám podmínky a pomohl nám s přípravou festivalu. Takže vlastně všechno do sebe zapadá a já si myslím, že v dnešním dnem je Terezín spokojené, šťastné a veselé město, plné muziky a už to není to město s tou smutnější historií, ale děti tady v podstatě prožívají krásný den. K tomu bych ráda ještě podotkla, že souběžně s festivalem probíhají workshopy, kde vlastně mezi koncerty si děti můžou navštívit workshop varhaní, kde si zahrají na nástroj výtvarný, navštíví chodby, které jsou teďka nedávno opravené. Takže celým Terezínem vlastně prolíná naše akce a já si myslím, že to je to nejlepší, co se mohlo stát. Na festivalu Okouzlení klavírem zahráli samozřejmě také žáci spořádající základní umělecké školy Litoměřice. Ta měla v minulých dnech na programu zápisy do všech svých oborů a v příštím školním roce tedy přivítá novou uměleckou krev. Byl velký zájem o taneční obor, výtvarný obor, dramatický obor, teda literárně dramatický obor. Velký zájem je o hru na klavír, ale bohužel my už praskáme ve švech. Žáků v klavírním oddělení bohužel nemůžeme mít už víc, nicméně určitě jsou volná místa v oboru dechových nástrojů. Tam bychom byli moc rádi, kdyby posílili noví žáčci dechová oddělení. A máme ještě i vlastně obor skladba,
sborový zpěv, takže tam už určitě místa jsou. A doplňující zápis bude probíhat v prvním týdnu v září. Teď už zápis jsme ukončili, teď už máme uzavřeno, ale v prvním týdnu v září bude možnost ještě se přihlásit a všechny informace budou na webovkách. Litoměřická Zuška bude do začátku prázdnin pořádat ještě jednu velkou hudební akci. Proběhne 25. června na zahradě školy a nabídne mnoho vystoupení různých těles a interpretů, kteří momentálně na škole působí.